Ahoj, nedávno jsem byla s kamarádkama v New Yorku a měla tu úžasnou možnost navštívit tamní YouTube Space Studio, kde můžou youtubeři natáčet. Stačí mít na 10 000 odběratelů, objednat se a můžete vyrazit. Celý je to plný kamer, osvětlení, pohyblivých obřích obrazovek, jo, tohle se hejbe. A prázdných studií, kde si můžete postavit úplně cokoliv. Vážně. V jednom stavili bar a v druhém budou dělat metro. Tomu říkám možnosti. Skupiny tu točí videoklipy, točí se tu i živé show, cokoliv, co si vymyslíte, se tu prostě dá udělat. Trošku se tu ale počítá s tím, že máte celý tým natočení. Kameramana, zvukaře, který má svoji místnost, teda dokonce několik, a myslím, že některé televize by mohly závidět. Uprostřed hlavní chodby je velká chillout zóna, přizpůsobená i na meetingy. A údajně by měla být zvenku dokonale nasvětlená. Okay, best lighting, alright. Well, not with my camera, I guess. Oh yeah, it's good. Jo, mysleli na všechno. Občas někde najdete jen tak dveře nebo jinou rekvizitu, ale to vás ani moc nepřekvapí. Na rozdíl od místností, jako je třeba tahle jídelna, udělaná jako bistro. Prý vám mám něco říct, ale nevím co. Oni tady mě všichni takhle hlavě koukají, koukejte. A já mám něco povědět. Třeba tady bych jako klidně natočila nějaký video, protože mi to přijde úplně luxusní... background. Ještě se na toho kameramana, no. Jako když budu mít prý celou crew, tak sem jako můžu jezdit točit. Takže kdybyste někdo chtěl, jo, a zaplatil mi tu cestu do New Yorku, tak prosím vás klidně, jo. Klidně, domluvíme se a můžeme tady něco natočit. Takhle bych si dokázala představit, že bych měla studio. Ale tady dobrý světlo. You have a shower in here? A shower? What? Can I get one? I wish we can give something to everyone. Martě, na výšku to nevíde. Musíš jenom na šířku. Dokonce tam najdete i místnost jako na zámku, kterou můžete během 5 minut změnit z hnědý na červenou a ze strašidelný na relativně normální. Jako mají tady opravdu rakev. Rakev. Jako aby se dali točit té pohřební scény v tom tmavém pokoji, kde jsme byli. Takže tady je normální suverénní rakev. How cool is that? Dál to můžete natáčet v pokoji, který vypadá jako normální pokoj. Jsou připravený a vybavený i na výukové hodiny, třeba s různýma editačníma programama a tak. Nebo mají takovou malou místnostku, když prý toho jako moc nepotřebujete. Tohle jsou prý filmy z prvních videí, které se v tomhle YouTube Spaceu natočily. This is Pitbull, right? This is Pitbull. This is Pitbull. Yeah. That was a parody video of a Pitbull music. Tak prosím vás, teď jsme se dozvěděli, že tady byly vynalezený Oreo sušenky. Prý v téhle budově, ještě než vlastně se to přestavilo, že tady byla továrna, tak ještě než vlastně se to potom přestavilo, tak tady byly vynalezený Oreo sušenky. No, je to tady mega hustý. What? Tak já nevím, až se Oli vrátí, tak já jdu na záchod. Tady je fakt všechno jako udělané, aby se dalo natáčet. A jako třeba to světlo tady je jako docela peckový. Jako fakt mega hezky vymyšlený, opravdu, že všechno, cokoliv jakoby, kam tady člověk jde, tak to se dá prostě perfektně využít na videa. Což prostě normálně člověk, když točí doma, tak to tak bohužel nefunguje.
tak co si dáme my? Smells delish. Tak prosím vás, důležitá věc, jo. Martě vymyslela, že budeme točit Chubby Bunny a teď to zkouší svést na mě, jo. Takže a že vždycky děláme něco hnusného s jídlem, takže já potřebuji tady udělat statement a počkej, ten tvůj Samsung se neostří, jo. Statement, že víte, že... Proč se neostří? Víte, že Bean Boozled, Martě do toho nejvíc chtěla jít a nejvíc se schytala. Ale byl to jako její nápad, celý to bylo na její popud, protože prostě strašně potřeba dělat Bean Boozled. Takže teďkon, jestli opravdu budeme dělat Chubby Bunny, tak víte, že to byl Marti nápad. Ale jeden z milionů Marti nápadů, oni si ho vybrali. Já jsem si ho nevybrala. Řekli jsme, že půjdeme dolů s Oli a že tam nakoupíme maršmeláky. A řekla to Sima, takže jako když tak to sveď na Simu. Na mě se dá svíst všechno, já prý můžu za všechno. Jo, no to máme tady rozdělen taky jako, kdo za co může. A já můžu za to, že přijídle jsou letadle turbulence. Martě za to, že nestíháme letadlo. A Sima může za zbytek. A jestli takhle někam budete cestovat, prosím vás, tak se takhle dobře rozdělte, jo? Všechno si to odhlasujte. Zjistěte, jako, jako proti komu se spiknete. A je to docela dobrý, docela to jako olevuje všem ostatním věcem. Jako docela fajn. Promiň se mi. Ne, v pohodě, já jsem řekla, za to můžu, takže... Jako já bych, my jsme mohli mít jako něco jako takový ty klasický, jako What's in my bag, což mimo jiný já budu mít v dubnu. Mě to čeká jako já tady. No tak jo. Takže teďkon jsme se rozhodli, že ještě natočíme video a se budeme dělat What's in my bag, tady s holkama. A ale už musela jít, protože má ještě nějaký věci. A máme tady půjčený stativ, máme půjčený mikrofon. No, takže jsme tady s Pavlem teďko asi 20 minut vykoumávali jako nejlepší nastavení a všechny tyhle ty věci, kterým absolutně vůbec jako moc nerozumím, takže to bude, doufám, že to bude OK, protože tady je docela ozvěna a tak. A, ale to je docela mazec, jako když fakt jako někdo tady prostě, kdo tomu rozumí, se vám věnuje a nastavuje to s váma a vysvětluje vám to a tak. Pecka, pecka, pecka. Takže jdeme na to. Yes. Podle sebe. Bude lepší. Yes. Ahoj, vás vítám u What's in my bag videa. Evidentně jsme ženský, tak tam máme spoustu krámů, ale to tomu se trošku patří. A musím říct, že to jsem tak polovinu věcí nechala doma. Takže... To si neměla říkat ty. Ne. Ale kdyby jsi řekla já, tak je to ještě OK, ale u tebe už je to fakt jako na hraně. Já vím. Tak, tak jo, jo, to je teda všechno a já doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, tak můžete like, subscribe se a doufám, že se vidíme u dalšího videa. Ahoj! Ahoj! Čau! Tak první ráno v New Yorku!